Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Čau lidička, já vás všechny vítám u dalšího videa ze hry GTA 5 a dneska tady jsme po hodně dlouhý době na YouTube zpět, takže takový comeback a mám tady i kámoše Foresta. Čau, já vás taky zdravím. Je to naše první společný video, takže doufám, že se nám bude dařit a že vás to bude bavit. No a my jsme se tak rozhodli tady s Forestem udělat takový video asi o hejstech, když už tady vlastně v tom GTAčku jsou nový. A my to už máme samozřejmě, nebo já tady aspoň dodělaný všechny ty hejsty, ale kvůli videu je zopakujem, abyste taky viděli pohled náš do těch hejstů, protože si myslím, že to bude asi vtipný a my si dáme dneska ten první. No tak uvidíme, jak nám to půjde, no. Tak mi to tam pošli, čeká na tě. No. Tady to by bylo. To tady do mě někdo solí, to jsou hrozný retardi na tom GTAčku. Dám hard, jo. Jo, dobře. Dobrý. Oni už jsou tady, já jsem tady nebyl dlouho na GTAčku a koukám, že jsou tady další jakoby novinky, že třeba ten meč teď můžeš úplně zavřít, aby se ti tam nemohli napojit vůbec lidi. To je ústý. Aha. Počkej, meč, myslíš jako ten hejst nebo? No jasný, tady máš matchmaking closed, že můžu dát. Jo. Že jsem poslal jsem to jenom tobě, protože jsme v party. Jo. Takže už by mi to mělo přijít teda. Tak jo, tak já se tam kouknu. Doufám, že to tam někde je, jo, mám to tady, tak se tam připoju. Jako, omlouvám se za to, že nenahrávám s kamerou, ale ta je teď vybitá, ale jako to by nebyl až takový problém, to bych ji zapojil do nabíječky a frčelo by to, ale spíš tady je na stole takový bordel. Protože já jsem tady musel teď hrozně narychlo vyřešit, jak to tady propojit se zvukem, takže jsem radši ani nenahrával kameru. Protože musím mít jedny sluchátka, aby mě slyšel vlastně Forest na druhé straně a pak musím mít ještě jedny na hlavě, abych ho slyšel já. Prostě a jednoduše jako... Hrozná kravina. Prostě jako jednoduše Dandy nechtěl klízet na stole, jo? Chápejte to úplně jednoduše. No. A vlastně hejs nám už hezky začíná. Chic. Ani jsem nečekal, že to bude tak jednoduše. No, docela masakr, než jsme se k tomu dostali. Ale všiml jsem si, že nemám zaplý titulky. Což je škoda. No, já si myslím, že to až tak úplně nevadí. Protože... No jako já si to nepřeložím, ale možná diváci, který... Určitě diváci jsou chytřejší všichni než my dva dohromady. What I've got is a Fleece Bank franchise. Fleece, vidíš, taky to čte. Fleece Bank. To je hrozný přek. Takže to bude asi opravdu Fleece, ale zní to teda hrozně. Takže to bude asi The Fleece, jo? Nebo nevím, to bude. A jednou, my jsme si hledali na překladači, jak se to vyslovuje, ale radši jsem to nevyslovil. Jsi si myslel, že to je úplná kravina. No, jako tak zní to divně, no. Některý ty slova v té angličtině jsou pak hrozný. No nevadí, no, teď budeme muset ukrást tu kurumu, ne? Nebo ještě vlastně ne, nejdřív ještě budeme něco řešit, ještě to hackování. Já mám za to, že budeme muset nejdřív ukrást nějaký to náčiní, nářadí, nebo jak to říct. No, co jako jí. A vlastně budeme hackovat po té cestě. To radši udělám já. To si teda jako beru osobně. Protože po minulý zkušenosti jako... Tady to by se ještě zvládl to první, ale po minulý zkušenosti. A máme krásný počasí, koukám venku. Ne lidi, neberte to tak vážně, ono jako na ten hard. To hackování není žádná prdel. A teď co teda, teď mám... Já teď nevím, jestli mám řídit... No asi jo.
Asi jo. Ty máš nový auto? Aha, ne, tak to bude tohle strany. Tady to? No. Tady to je Lestra, no. A jsem si říkal takový hnus. Jeden z nás bude pak hackovat na tu cestu zpátky, si myslím. Tak doufám, že to zvládneš. Ale jo. Jako po minulý zkušenosti. Já jsem starý, starý dobrý hacker. Dobře, asi, když jsme minule hráli, jako už dávno předtím, než jsme začali takhle točit, tak hned jak vyšly ty hejsty, tak jsme si s Filipem řekli, že bychom to mohli jít zkusit, tak jsme si to zkusili, nebo já už jsem to zkusil před ním, věděl jsem o co go, ale on bohužel ne. No, jako ono je to tak, že prostě jako musíme hrát jenom na hard, protože peníze jsou peníze, jo. No jasný, musíme hrát na hard, protože prachy jsou prachy. Ty prostě bez nich to nejde. No a to je vlastně to hackování, jestli, jakože mnozí z vás už to určitě znáte. A to je prostě takový, já nevím, já bych to prostě přirovnal k nějakému hadovi. Prostě musíte tam vlastně těma místama projet takovou, já nevím, takovým bodem prostě. To je takový trošku hlad Alano. Je to prostě takový divný, ale uvidíte to sami za chvilku. On to teď sice bude dělat Forest asi po cestě zpátky, pokud se teda nevyměníme. Ale no, mohli bychom to zkusit, jestli se budeme moc vyměnit nebo ne, ale já si myslím, že už nebudu moc vystoupit z toho auta. Že teď to budeš muset udělat ty. Ale já vlastně to stejně budu muset pak dělat v té finální, takže je to úplně jedno. Takže to vlastně a taky tohle video bude oproti těm ostatním asi o dost delší. Tak přece jenom ten heist má určitý části, že jo, a musíme to prostě udělat. Musíme to prostě udělat celý. Zkusíme to udělat co nejrychlejš. Ne. No a teď si prostě jdeme omrknout tu banku, no jak to tam hezky vypadá. Staff won't give a crap, especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. The boxes are in the back behind a safe door. We want box number 167. Yeah, it's right on the highway. No, jsem vlastně ve finálním hejstu. Pojedeme vlastně vykrát tady tu banku, nebo já nevím, ono... To je jenom nějaká malinká banka, prostě... Takový úlovek na začátek. Já si myslím, že na to, že to hrám ve dvou, že to je docela jako jednoduchý hejst a docela jo, jo, oproti třeba tomu poslednímu jako, ale zase mi přijde úplně ze všech, jakoby, není to tak udělaný, že jo, jako poslední hejst, tak musí být nejlepší, jo, ale mně to tak přijde, že prostě ten poslední pro mě, i když ho opakuju po několikátý, tak je pro mě nejvíc záživnej, protože prostě tam máš furt tendenci se vyhecovat na to, abyste dotáhli všechny ty prachy do konce, prostě. Tak lidi, a je to tady. Já jdu první hack. A já na to moc dobrý jsem, takže... Už jsem dvakrát narval přímo u cíle. Což bude mít Dendy ohromnou radost. Ono to je úplně jedno, jako... Tady ty tři, ty první, ty naštěstí Forest zvládnul. Když jsme to dělali spolu. Nebo jako to vyznělo trošku blbě. Ale když jsme to spolu hráli, tak vlastně to zvládnul, naštěstí tyhle ty tři udělat, ale pak ty tři, co čekají ve finálním hejstu, tak ty jsou už docela hardcore, nebo aspoň pro něj, takže to bohužel nezvlád, to jsme čekali asi 2 hodiny a pak nás to odpojilo už, no ono to nebylo 2 hodiny, ale to zase přeháním, ale hoďka to byla, nejmíň hoďka to byla. Co se prostě snažil dojet ten hack do konce a pak nás to odpojilo. tak jsem radši rozdal každému jinou práci. Jednoduše a prostě jako, to je úplně divná práce. Už máš hotový aspoň první? První už mám hotový, teďka jedu druhý. Super, já už budu na konci. Dobrý, tak tam na mě počkej, jo? Já to možná zítra dám.
Zatím budu dělat kraviny trošku. Já doufám teda, že se mi to podaří co nejrychleji. Tak zařve, až budeš mít druhej. Vy tady diváci nečekali. Máme trošku špinavý auto. Půl dne. A mě to jak na schvál úplně nezatáčí. Nevím, co to je. A já už jsem na to přišel, já celou dobu jedu na analozích. No a já to dělám na normální těch, na šipkách. No, mě to teď vůbec nedošlo, ne? Říkám si, proč to nejede a... Tady odstavím auto ke kraji. Tak já už mám druhý. Super. Tak doufám, že ten třetí bude rychlej. Tak můžeme vyrazit. Teď jsem koukal úplně někam jinam. Jsem koukal nahoru. Takže už ti chybí jenom jeden. No, už mi tak to já už dojedu až úplně tam skoro. Já, my nevíme, my jsme si teda jako nikdy netroufli dojet až do konce. Protože jako, já nevím, jestli můžeš dojet do konce a stejně budu muset na tebe počkat, myslím si, že to tak stejně bude, ale prostě my si vždycky počkáme, než to vlastně on dodělá. No, já si myslím, že jo, protože vlastně my kdybychom spolu nemluvili a hráli bychom to náhodně, tak jak já můžu vidět, kdy on bude hotový, že jo. To je takový, to by znělo taky divně. No proč? Prostě, kdy to bude mít dokončený. A já už jsem skončil, tak asi při 10 vteřinama, jenom jsem to chtěl dopovědět. Super, takže já to tady zaparknu. Hey. Můžeme vystoupit. A tady asi nastoupíme do toho auta. Jo, teď budu řídit já. Jo, takhle mělo by to tak být. Nebo nemusím řídit já, ale můžu řídit já. A teď vlastně to jenom odvezeme všechno do apartmánu a to je konec první přípravy. Nebo aspoň myslím, jo, vezme to do nějaký garáže. Jo, píču, už to máme do věci do garáže, tak asi jo. Guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work. No. Hey, there's enough here to make a call with real suspicious. Nice little conspiracy to hit robbery charge waiting to happen. No, v dalším setupu to nás čeká ukrást to auto, vlastně to už taky, když jsem to hrál, tak vlastně jsem i, když začaly hejsty, tak jsme to hráli i vlastně s fanouškama Freecraftingu. Kteří poctivě sledují. A s těma vlastně jsme projeli všechny ty hejsty. Což byla docela zábava a v tomhle tom setupu druhým máme za úkol ukrást takový jedno obrněný auto, který se vám bude určitě 100% hodit v celém GTAčku. Protože vám to úplně neskutečně ulehčí různý mise a tak podobně. A to auto vypadá takto a můžete si ho samozřejmě potunit, ono už tady trošku potuněný je. Musíme úplně do garáže vlastně. A to je asi moje zrovna. Ono není až tak úplně rychlý, ale není úplně ani tak pomalý. Prostě je to takový středně rychlý auto mi přijde a hlavně se mi hrozně moc vzhledově líbí, protože vypadá jako Mitsubishi a moje nejoblíbenější auto je prostě Mitsubishi. No tak hlavně tady u toho auta nejde ani tak o tu rychlost, ale o ten pancíř, že prostě to no zachrání. A jasný, no. A vlastně vy to auto máte možnost koupit bez toho pancíře, a nebo s ním, no. Bez něj stojí nějakých 90 tisíc a s ním 600, myslím něco přes 600 nebo jak tak, nebo 590, nevím, teď. Můžeme se pak koupit na shop. Ty tam bylo asi 525, jestli si dobře pamatuju, kolem půl milionu. No, nebo nějak tak, no. A vlastně v celých těch hejstech se vám otvírají nový a nový věci, helikoptéry, stíhačka, ta hydra nová, prostě tak různě. Takže ze začátku vlastně ani lidi nevěděli, co pomalu se všechno otvírá. A hlavně hodně lidí se nás vůbec ptalo na to, jak otevřít to auto, co máme my, že je neprůstřelný a tak podobně. A takže
To si všechno projdeme v těch dalších hejstech, jenže to už určitě většina z vás ví, pokud ne, tak to zjistíte tady z těch videí. Ale myslím si, že už je, jakoby ty hejsty už jsou na scéně tak dlouho, že už si to všichni prošli. Ale pokud máte samozřejmě zájem nás sledovat, tak samozřejmě můžete. No ne, můžete, vy musíte, protože jste věrní pan Freecraftingu, samozřejmě můžete. Takže prostě zrušte všechno, co máte a budete se dívat. Vlastně my to můžeme přeskočit teď, no, ale jako... Já ty scény nechám, že některé ty scény jsou i vtipný. Jako tyhle ty až tak úplně ne, no, na začátku, ale... Tak aspoň pane Ústí uvidí. To uvidí celý, no. Já ani nevím, jak dlouho natáčíme, ani radši nechci vidět. Dáme se hard, hezky. Že to nebude na hodinku. Sice jenom ty další videa už jsou potom takový. No spíš jakoby mě nedělá problém, že třeba budem hrát hodinu, ale spíš bude problém to pak dávat na ten YouTube. No tak si musíme. No tak já si tady nechám Kurumu hezky. A nechci... Čekej, mask, nechci tuhle z tu masku. Ten pytel na hlavu. No dobře, necháme si tady to, vememe si polís. Pojedeš mým autem. Dobře, a máš ho odemčený. A vlastně my teď stejně budeme krát to, tu Kurumu. Mhm. Tady to je tvoje auto, a moje je tamhle vzadu. Já nevím, jestli ho mám otevřený, ale... Mhm. No to je jedno, tak asi pojď se mnou. V dnešní době všichni kradou, tak abych to nezaporučoval na kavodem. Vy tady vidíte, jak vypadá Kuruma. A vlastně ještě... Jsou další a další tuningy, který vlastně otvíráte třeba ze závodů a tak podobně. Dáš mi bot na mapu, kde to je? Vlastně, jestli jste si všimli, tak tady máte takový malinký, vevnitř takový malinký okýnka a to právě je díky tomu, že to máme obrněný a pak si můžete koupit tohle auto v tom samém provedení, akorát prostě stejná rychlost, všechno, akorát to nebude obrněný a ty okna budete mít klasický, no, tady přes ty není pomalu ani vidět, ale prostě když po vás střílí, tak vás zastřelí jedině, když se trefí ty protivníci do... Tý díry prostě, co tam v tom okně je. A to většina těch... Jakoby online hráč samozřejmě tam se trefí, ale... Když je to umělá inteligence, tak většinou všechno lítá okolo. A málo kdy se stane, že něco vás zasáhne. A když, tak vám to stejně ubere strašně málo života. Takže tohle auto... Od té doby, co jsem udělal ten první hejst, tak jsem nepoužil jiný auto než tohle. A Forest taky jde. Tak já si myslím, že je to fakt výhodný, a když jsem ten hejst udělal vlastně ze svýho profilu, tak jsem si to hned koupil, jak jsem na to měl peníze a potunil jsem to teda až díl, ale prostě fakt je to výhodný koupit, protože většinou ty hráči vás ty hnedka se chtěli, no a nebo i potom při těch dalších hejstech. V těch dalších hejstech ho určitě taky využijete vhodně, hlavně v tom druhém třeba. Tam budeme mít takovou přestřelku na letišti a tam úplně nejvíc easy je zůstat v autě. A nebo tady vlastně takhle. Že jo, my tady zůstaneme v autíčku hezky a budeme tady jezdit. Všechny tady sundáme. Dáme jenom hezky střílet a tady vlastně uvidíte hned, jak to auto funguje. Normálně vytáhneme bokečku z okna prostě. A. Asi jenom všechno, co uvidíme. Všechny podezřelí lidi. Akorát jediná nevýhoda z tohohle z toho auta, nemůžete házet C4, ne? No tak. Ale myslím, že za tu...
jakoby zase za ty výhody, že vás fakt trefí málo kdy. A tady vidíte, že střílí fakt hodně zblízka a zasáhnul mě asi snad jenom jednou. Což je jako dobrý. To vypadalo, že mu dám hlavu, ale nechodem něco. No a vlastně to auto, co vidíte tady vpravo, tak to mi chcem. No ho teď nemůžu trefit. Už to je. No, já taky ne, ještě si mi a s tím autem mrtvej, můžeme jet. Pod, jo, tak luxusně. Budeš řídit, jo. Dobře. Tak jo. No, tady je to druhý. Jsem nastoupil, ono je to hodně blízko u toho. Takže jsem to moc nevychytal. A tady mi vždycky dělalo problém, že jsem ještě přesně neviděl, kudy mám je. A myslím, že to bylo tady dolů. Jo. Si tady zorientuju jednoduše. Ono je to tady takový zamotaný docela. Sice jedete furt do kolečka, ale je to takový. Mám otanice. Vlastně teď proti nám půjdou nepřátelé, ale to je nám úplně jedno. Ještě o jednu dolů. A já teď jdu blbě, já jsem to přesně věděl. Takže... Takže to musím vzít tady. Jo, přesně. To je tak, když po vás všichni střílejí. No, aby nevíte, kudy a teď. Otoč to na druhou stranu. Aha. Tak tady vidíte. Tady vpravo máš výjezd. Že zrovna řízení teda není moje silná strana. Každopádně jsme venku. No a ty protivníci jsou nám úplně jedno, protože jako oni po nás můžou střílet jak chtěj. Kola máme neprůstřelný, auto neprůstřelný, takže nám to může být úplně fuk. Teď ho jenom odvezeme na místo a setup máme u konce a pak už půjdeme na, na finální. Vlastně není jediný tohle auto, který se vám, ne při tomhle tom, ale při těch hejstech otevře. Pak je tady třeba auto s kulometem, což je taky hodně dobrý. A pak takový velký ovrněný transportér. Různý helikoptéry, ta stíhačka, jak už jsem říkal. Prostě je tady toho hodně. A hlavně taky jedna motorka vlastně. Ta, tu využijete až na posledním hejstu. A vlastně vy ujíždíte s těma prachama na těch motorkách a honí vás neskutečně policajti. A ujíždíte na motorkách, to jsem nepochopil. Je to hodně velký masakr udržet se naživo na té motorce, protože přece jenom nejste chráněný vůbec. Takže je to takový ještě větší masakr. No. Než cokoliv jiného. Takže tady ten setup máme taky u konce. Vidíte, že jsme jako úplně největší profíci, jo? Že to máme úplně všechno hned, jo? Platinum Forest. To je jasný, já jsem samozřejmě lepší, že jo, ale to nevíte, to jste se dozvěděli právě teď. No. Teď počkáme si chvilinku, protože jako mohli už to trošku poupravit, to načítání těch hejstů. Protože jako fakt se čekalo hroznou dobu, když jsme to hráli poprvé. Nevím, jak dlouho se bude čekat teď, ale zase klasika, černá obrazovka a bude se to načítat. Já si zatím naleju pití. Protože času máme asi dost. Chci vidět, kdo bude dávat na internet to video, to tam bude dávat 100 let. Ale tak já myslím, že černou obrazovku by si mohl stříhnout třeba. No, to bych možná mohl. Ale zase tady mluvíme, no tak. Což to jo, no, ale tak.
No tak lidi uvidí černou obrazovku, no. No, no. Jsou v životě horší věci, ne? Tak. A to čekání no, je fakt jako zabijácký, no. A tady z toho hejstu prvního dostanete asi každej, když si to rozdělíte, pade na pade, protože tady vlastně máte možnost rozdělovat ty práce, každý, kdo dělá na procenta. No a u prvního hejstu se to většinou dělá tak, že si dají všichni pade na pade, no. A dostane každej stejně. Takže takových 70 tisíc to je. No, no myslím, a vlastně teď nás to takhle odpojilo od toho hejstu. Si tady ještě zvedám trošku židle, abych byl u toho mikrofonu blíž. A za malou chvíli by mi měl zavolat zase Lester, že máme rozdělaný job a že ho můžu dodělat. Tak doufejme, jo, už mi přišla zpráva od něj. Mám to tady, takže já se jenom vlastně napojím zase zpátky a pošlu Forestovi pozvánku a můžeme jít dál. Na poslední věc dneška. V dnešním videu. Tu nejlepší část. Ano, kdy už dostaneme konečně prachy. Tak, já vemu mobílek. Koukneme se na náš job. To mě vždycky baví. To mě vždycky baví z dlouhý chvíle tady řezat lidi. Ne, nejsem vůbec žádný násilník ani sadista, ani nic jiného. Prostě mě to baví. Tak, já už jsem ti poslal pozvánku. Já už mi to přišlo. Takže se to teďka napojím. No, jak jsi mi zmizel? Ty. Mně se teďka ukazuje, že se mi to stahuje. Jakoby. Jo, super, jsi tady? Už jsem myslel, že budeme mít asi nějaký problém. To bychom nebyli my, abychom neměli problémy. Jo no, před natáčením tak nám nešel vůbec Rockstar server, jako vůbec nefungovali zase, super. Jsme si říkali, no, tak jsme to zkoušeli třikrát a potom už se to konečně napojilo. Tak jsem tu zas, jdu na kávičku. Well, it's never easy. There won't exactly be a fireworks, you know. It'll be vaguely awkward and disappointing, you know. Vlastně teď uvidíte hned, jestli teda vůbec jako nevíte, o co jde, jestli jste ještě nikdy třeba nehráli GTAčko, ty hejsty, že pochybuju o tom, že jste třeba neviděli aspoň jedno video od někoho s hejstama. Protože GTAčko je teď tak vyhledávaná hra, takže si myslím, že všichni ví, o co jde. A tady to přeskočím, protože tady se nebude dít vůbec nic. Ať nezdržujeme. A tady vlastně teď máte to rozdělení těch prací. Já si nechám drillera, protože ten tam pracuje vlastně s tou vrtačkou a kvídle. A hlavně dělá ten to hackování, to co Filipovi nejde. A tady máte ty procenta. Vlastně tady máte ten to kolečko, to je základ, jakoby, co dostanete jakoby dohromady, co máte všichni dohromady a pak tady už rozdělení procent. Takže já dám pade na pade a jdeme na to, každý dostaneme 71 850 na konci. Vybereme si nějaký ostrý outfit. Jsme vypadali úplně největší zabijáci. Si vemu nějaký hezký. No tohle mi vypadá zle. Tady to si dám. Tak to bude zajímavý. Tak jo, tak můžem. Tak jdeme na to. A vlastně u všech těch hejstů to chodí stejně. S těma procentama až na ten poslední. Já jako bych nechtěl předbíhat, jenže prostě o tom už všichni víte určitě, tak to jenom zmíním znova.
že vlastně na konci sice máte určitou částku, já nevím kolik tam je snad 1 250 000, ne? Nějak tak to tam je. No, kolem. 1 250 000 tam myslím, že tam je dokonce úplně přesně takhle. Jako zase nechci říkat úplně na 100%, že to tam je, ale myslím si tak na 90%, že to tam je. 1 250 000 a to je sice hezký, že tam je 1 250 000, ale vy máte za úkol ty prachy dovést všechny. Vy jich v té bance jakoby máte dva lidi, který berou peníze a dva, který hlídají a mají je pak chránit. No a vy vlastně musíte ty prachy, co ukradnete, dovíst na těch motorkách až do konce. Nebudu vůbec říkat, pokud jste na to nekoukali, nebudu říkat, jak se to stane, jak tam dovezou ty prachy a tak. Nechci předbíhat. Ale za každou střelu, kterou koupíte, tak dostáváte nějaký peníze mínus. Takže vlastně nevím, kolik procent dávám tomu, že to dovezete všechno na 100%. Nám se to teda ještě nepovedlo. Nejvíc, co jsem dovez, bylo zatím 1 000 000. Což si myslím, že je jakoby dost. Že je to hodně těžký, aniž by, že by to člověk udělal, aniž by se by mě nikdo netrefil. No, jako myslím si, že jako jsou borci, který to dokážou dojet, ale já jsem byl spokojený i s tím 1 000 000. Hlavně u toho nesmíte chytit ty nervy, co má jako vždycky dendy, jo. A už tady mám prostě to hackování, takže vidíte, jak to vypadá. No a vlastně tady to jsou určitý čipy a vy to tady spustíte a pak už jenom ovládáte buď analogem nebo šipkama na ovladači, kudy pojedete. Musíte se dostat do konce. Nevím, co na tom je tak těžkýho, ale prostě občas se to nepovede, no. To měla by jako narážka na mě. Jako první mám. Na první pokus. Ten druhý už je těžší. Teda, už ty budeš mít, já bych viděl, nebo jestli to mám risknout a dojet nakonec. Yes, já to vždycky dal tou zkratkou. To je jako... To, on má hacky i v tom hacku, chápete to? Jako teď jsem měl už na mále, ale druhej na první pokus, to jsem ještě nikdy nepovedl. Jo, a ten třetí, já vždycky koukám na tu levou stranu a ono to vyjede z tý pravý. No. Ale to nevadí. Vím, že ten třetí se nám taky povede hned. Sice není na první pokus, ale aspoň na ten druhý by mohl být. Já to mám asi tak půl míle. Tak doufám, že do těch dobytostí, ne? Hotovo. Super. Takže na tom zrovou koburu. A potom začne ta akce. Pak musí přijít ta vážná hudba. Všichni musíte být a koukat se na to. Máme to hacknutý, už nám tady jezdí Lester po obrazovce. No, Filipek nám tady chytá drifta. Já jsem tu chytil drifta, protože se mi ukázalo nahoře, že si můžu zazoomovat cíl. A trošku mě to zmáklo, protože jsem si myslel, že už mám nasadit masky. Což bude až za chvíli. Jde na místě. No a já to teď aktivuju vlastně, otevře se safe. A teď nesmíme zapomenout sundat, nandat masky a sundat všechny ty kamery. Takže hned jak vystoupíme, musíme střílet po těch blbých kamerách. Oh!
No to je expert. Opět tady dám, takže... No ale jako pomoc bys mi mohl. Já si tam nějak nemůžu trefit, to je klasika. Já nevím, jestli jich je venku víc, nebo jsou tam jenom fakt dvě. Já to doufám, že... Koukni venku. No, já si myslím, že ne, podle mapy by to mělo být tak. Ty by mělo být venku jenom dvě. No, takže ty tam hlídej ty. Ty rukojní. Vlastně. Já tady mám ještě pár kamer. Ty tady mám ještě jednu tady. Tak mimochodem mi teď napadlo trošku, mi to připomíná předposlední misi z Mafie jedničky. Což si myslím, že je taky výborná hra. A i ta misi je celkem dobrá. Už je to teda dlouho, co jsem to hrál. Já už jsem teda úplně zapomněl, jak se to tady drilluje, ale doufám, že to dám. Tak doufám, že to vzpomenu. Vím, že na ten analog nemám tlačit až tolik. Snad to dám. Aby si nám tam neprovedal peníze. On mi teď zase zčervenal ten vrták. Ještě jeden. Už to mě dej chcel zvidět. Mě to budeš mít. No, hotovo. Stihnu. Beru věci a zdráme. Dobře. Zdráme. Zdraj do auta. Jej, tady musím běžet. Už po nás jdou, doufám, že se dá. Sedám. A jízdíme. Zdrháme, co nejvíc to půjde. Haha. Prachy máme. A to je vlastně už skoro konec. Už jsme skoro u konce. Je to takový překvapko malý. Co mi hodně líbilo. To jakým způsobem zdrhneme. Ne, asi. Jo, to se mi líbilo taky. Byl jsem z toho úplně vypleskanej, když jsem to viděl poprvý. Trošku jsme chytili smyk, ale nevadí. Aspoň nějaký dobrodružství. Ještě jedna zátarasa tuším. A to by bylo, abych ji neprojel. Já se omlouvám, já jsem najel domenu PlayStation. Hey, come in. This is your getaway guy. Blister tells me you were inbound. No a vlastně tamhle už vidíte helikoptéru s takovým obřím magnetem. No a na ten se tak jednoduše chytneme, no. A jedeme. A je to. Takže vidíte, my si máme splněnou, první hejst za námi, teď by tady měla být ještě taková rozlučka. Taková menší oslavička splnění hejstu, kde nesmí Lester chybět ze svou super... Nevím, jestli jsou oslavičky v tom, když tam jste jenom dva, nebo až když toho druhého hejstu, když se nejsem jistý. To ty taky nevím. Každopádně mám dobrou díru v zádech, jak si můžu říct. No. A kdo má platinum? No, no, se forest. No, dostali jsme tady 144 tisíc, nebo kolik tam bylo, no a 50% z toho máme 71 litrů. A my si máme splněnou.
Vstaneme nějaký RPčka ještě. 3223. No a to je vlastně všechno. Nevím, jestli je ta rozlučka nebo není. To si fakt jistý nejsem. Já mám za to, že asi ne. Asi taky no, myslím, ne? Že ne. No uvidíme, no. Mi to píše. Waiting for players. Mě taky. No, asi. Jako už to asi můžeme prakticky ukončit, jo, ale... Teď už mám zase bílou obrazovku, úplně do očí tobě. Teď je to luxusní, no. Teďka do toho máme trošku Counter-Strike. Hození flashového granátu. Au, je tady oslavička. Že přece jenom na pivko jsme zašli. To by bylo, aby jsme nezašli aspoň na pivo. Takže my se s vámi vlastně tímto loučíme. A uvidíme se rozhodně u nějakého dalšího videjka. Takže já za sebe říkám čau. Já se s vámi taky loučím. Jsem rád, že jsem mohl natočit tohle video a snad se potkáme ještě někdy při společným videu tady s Dendym. Pro jo, kanál. A jinak jsem zapomněl dodat, že Forestovou kanál bude v popisku videa dole, takže hledejte. On sice netočí let's play nebo tak něco jako já, ale zaměřuje se spíš na hardware, počítače a takhle. Ale to se všechno dozvíte na jeho kanále, takže se můžete přidat do odběru do jeho kanálu. A to už je pro dnešek všechno a já se s vámi loučím, takže čusák!